Uzlík, Mazlík a Děťátko hráli na zahrádce s míčem. Kde pak je dneska Kozlík, že tak dlouho nejde? Divili se polštářky. Nevíš o něm, Sluníčko? Ale Sluníčko Kozlíka také nevidělo. A takže si zatím zaspívají písničku. Třeba jí Kozlík uslyší a přiběhne. Já jsem Kozlík a já Mazlík, budeme si hrát. Kdo se směje, kdo se baví, je náš kamarád. Předvedem za chvíli pouhou, že nemáme chvíli dlouhou. Já jsem Kozlík a já Mazlík, každý nás má rád. Písnička je dávno přespívaná a Kozlík nikde, staralo se Sluníčko. No co sedíte? Musíme ho přece hledat. Slyšíte? Jako by někdo plakal. Jako by někomu bylo moc smutno. Třeba to pláče náš Kozlíček, chudinka, řekl Mazlík. Já budu asi taky plakat, vzdychal Uzlík. Ne, ne, mečel Kozlík, to já neplakal, já jsem se vám jenom schovával. Ale kdo tedy tady plakal, ptalo se Sluníčko. Pomoz nám ho najít, Kozlíku. A tak hledali. Hledal Mazlík, hledal Uzlík, hledalo i Děťátko. Jen Kozlík ne, ten nehledal, každému jenom překážel. Co to s tím Kozlíkem jenom je? Nejdřív se schovával a teď nám ani hledat nepomůže. Dej pozor, ty dneško. Jeje. To ty si tolik plakalo, divilo se Sluníčko. Snad si neuteklo, mamince. Já jsem, prosím, neuteklo. Já jsem jen spadlo do hrnce, protože mě něco trklo, řeklo koťátko a mělo slzy na krajíčku. Tak to tedy bylo. No, že se nestydíš, Kozlíku. No, neplač. My už ti maminku najdeme. Jenom nám pověz, jak maminka vypadá. Je celá černá jako já, mňoukalo smutným hláskem kotě. A moc hodná. Ale vždyť ty jsi bílé. Ba ne, prosím, já jsem černé po mamince, nedalo se koťátko. A už se mi hrozně stýská. A tak se Mazlík, Uzlík a Sluníčko vydali hledat kočičí maminku, která je bílá, černá, nebo možná mourovatá, ale hlavně moc hodná, a která ztratila koťátko. Jen Kozlíka sebou za trest nevzali. Ať zatím pohlídá Děťátko i to bílé kotě. Nebo černé? Jdeme světem kolem plotu, tady někdo ztratil botu, tady hrnec a tam čbán, to byl ale divný pán. Raz, dva, levá, pravá, raz, dva, levá, pravá, ztrácet věci, to se stává. To přece stává. Neušli ani tak daleko, co by přespívali písničku, když potkali mourovatou kočku. Vyhřívala se na Sluníčku. Dobrý den, kočičí maminko, řekli zdvořile polštářky.
Nestratila s náhodou koťátko? Jej kote, lekla se kočka. Vy jste nějaké našli? A hned křičela, Mourku, Drábku, Mindo, Číčo, Micko, kde jste? Ale pak si oddychla. Jsou všechna. A všechna krásně mourovatá. To po mně, víte? A tak uzlík, mazlík a sluníčko museli hledat dál. Jdeme světem cupy dupy, tady ztratil u chalupy. Někdo malý pstrý míč, hop a skok a už je pryč. Raz, dva, levá, pravá, raz, dva, levá, pravá, ztrácet míče. To se stává. No bodejť. Neušli ani tak daleko, co by přespívali celou písničku, když uviděli bílou kočku s bílým koťátkem. Dobrý den, kočičí maminko, řekli zdvořile polštářky. Nestratila s náhodou koťátko? Já, divila se kočka. A jaké? Takovéhle bílé, povídá sluníčko. Kde pak, řekla kočičí maminka. Bílé koťátko mám jenom jedno. Je to můj jedináček. A tak uzlík, mazlík a sluníčko museli hledat dál. Jdeme světem mezi travou, najdem teď už kočku pravou, které bychom zakrátko dali její koťátko. Raz, dva, levá, pravá, raz, dva, levá, pravá, ztratit kotě. To se stává. No samozřejmě. Šli a šli tak dlouho, až přespívali celou písničku. A pak najednou uviděli černou kočku. Stát, říká ta černá kočka rázně. Co tady chcete? Dobrý den, kočičko, povídá zdvořile mazlík. Chceme se tě jen zeptat, jestli jsi nestratila koťátko. Já nejsem kočička, prskla ta černá kočka. Já jsem kocour. Nedělejte si ze mě legraci. Má poklona. No to bylo leknutí. Až si z něho museli všichni tři chvilku odpočinout. Takových koček najednou. A tady ještě jedna. Prosím pěkně, volala ta černá kočička. Neviděli jste koťátko? Takové moc hodné a celé černé. Viděli, usmálo se sluníčko. Moc hodné a moc uplakané, ale černé nebylo. Našli jsme je v hrnci. No tak to je jistě moje koťátko, radovala se kočka. Vždycky, když se ztratí, tak je najdu v hrnci se smetanou. Kočičí maminka umila koťátko tak důkladně, že bylo zase celé krásně černé. Pak si až do večera všichni spolu hráli a na kozlíka se už nikdo nehněval.